Přeji dobrý den, já vás vítám u svého nového videa z hry Omnibus Simulator 2, neboli OMSI 2. No a z transparentu, nebo transparentu, spíš tady z mapy turistické a přiložených fotografií můžete vidět, že se nacházíme na mapě Velké Opatovice Knínice. Tudíž pojedem zde jedinou řiditelnou linku 251. Já jsem se totiž koukal do historie svých videí, zjistil jsem, že tuto mapu jsem naposledy hrál před 8 měsíci jsem natáčel. A pojedeme s autobusem tak trošku netypickým tady, proto taky začínám takhle, abych to hned nefrohlák na začátku, i když byste to viděli určitě na náhledové fotografii. A počasí jsem si zvolil takový déšť střední, protože zase už jsem za deště dlouho nejel. Tak a já vám teda ukážu autobus a řeknu vám něco k tomu, máme odjet za nějakých 10 minut, takže ještě chvíli povídat veselé můžu. Autobus mám nastartovaný, mezi tím se nám snad trošku ohřeje. Tak, takže je to MAN, s autobusem MAN už jsem hrozně dlouho nejel, takže jsem vytáhl MANa, New Lion City, to znamená nízkopodlažní vůz celé délce, nejenom v přední části. A je to teda dvoudveřák a možná si říkáte, proč má repaint schématu pražské integrované dopravy. No, já vám to vysvětlím velice jednoduše, protože tenhle ten autobus patřil původně MANu jako takovému a on ho zapůjčoval jako testovací vozidla různým dopravcům. No a mimo jiné byl na rozhraní března a dubna v roce 2021 zapůjčen společnosti ČSAD Tišnov, která mimo jiné obsluhuje některé spoje právě na lince 251. Tenhle autobus sice utišnul a nikdy tady asi nejel, jo, pravděpodobně. Podle dostupných fotografií jezdil spíše na náhradní autobusové dopravě za vlak, ale každopádně není to taková úplná fikce, ten autobus prostě tento dopravce měl a mohl ho tady nasadit, i když, jak říkám, pravděpodobně tu nikdy nejel. Takže tam máme značku tady středočeskou, máme tam inventární číslo 997, to je zajímavé, že tady svítí sluníčko a do toho prší, bychom někde měli mít důl, no, ale nevypadá to. Ještě vám autobus ukážu samozřejmě zezadu taky, jak vypadá. Takhle. A je to dvoudveřák teda. Máme tam příměstské sedačky vevnitř, já jsem si to malinko upravil jenom, abych tady měl tyhle tu čtyřku sedaček modrou, že je vyhražená pro invalidy. Tady neodpovídají ta sedadla, ten autobus originál, ta předloha měl sedačky tady plný a ten prostor pro kočárek nebo invalidní vozík měl tady naopak před předními dveřmi, takže to neodpovídá. Jedinou změnu, co jsem si tady já udělal, kromě těch sedaček, je, že jsem si vyměnil označovače za ty české. Plus originální autobus nemá ten označovač u přední dveří tady, ale má ho tady někde. Tady koukám, že jsem si zapomněl obarvit tohleto. Tam skočila nějaká defaultní světlá textura, tak to se omlouvám, to už teď měnit opravdu nebudu. Každopádně já bych měl přestat kecat a začít něco tady nastavovat, nebo nestihnem odjezd. Takže tajná čísla zadáme, což se dočtete samozřejmě v návodu. Tak je to 21052 a tady máme 15067. Tak, linku jedem 251.00 a trasu, protože jedem přes Borodín, tak je 01. Velké Opatovice, závod. Tak, autobus bude sám hlásit, nevím, jak moc dobře bude hlásit. Já si to budu muset pak někde zesílit a poslechnout. Každopádně, tady je seznam zastávek, je to ze spoda,
tady výjimečně. Nejsou tam české znaky, takže to není úplně v pořádku. Tady tohle to jsem si původně naivně myslel, jestli můžu přepnout způsob, jak jim to hlásí, ale bohužel to není funkční, je to jenom obrázek, takže bohužel. Ale každopádně tady si můžete zobrazit jízdní řád, takže 7.40 máme odjezd, 7 přes Borotín a měli bychom přijet 8.03 na konečnou. Jízdní řád samozřejmě máte tady v přihrádce, takže to si můžete zobrazit, tady jsem si dal tabulku cílů, kterou sice nebudeme pokračovat, ale mám ji tady k dispozici. Já ani nemusím nejspíš, protože máme 21 stupňů autobuse, tak nemusím moc vůbec, no teď to spadlo na 20 topit, ale každopádně můžem tady aspoň klimatizaci asi ne, můžem, tady takhle otevřít tohle, tady dám takhle na půlku, dejme tomu, tohle dám. Asi takhle, aby mi to foukalo i trošku na sklo, aby se mi nezamlžili případně. Nemusím moc stopy, já to můžu stáhnout třeba takhle. Na tohle. Topení zapínat nebudu ani. A klimatizaci už tuplem ne, a to nechám takhle. Tak, můžeme si tady dát naklánění autobusu, protože to já jsem snad ve videích ještě vůbec nikdy nepoužíval. A tenhle autobus má takovou specialitku, ale ta předloha je hybridní autobus. Co já tady nemám, bohužel k dispozici máme automatickou převodovku ZF, jako má ten originální vůz, ale není to hybrid, ale tenhle autobus má tady systém stop-start, který tady můžete vypnout. Ten systém stop-start samozřejmě dělá, že vám vypíná motor v případě, že ho nepotřebujete, to znamená, když přičkání na semaforech a na zastávkách a podobně. Já to mám teď vypnutý, protože to využijete ve městě, ale ne na linkový zastávce, tam je to spíš, na zastávce linkový trase, tam je to spíš k steku. Tak, my máme 5 minut do odjezdu, takže já bych asi měl přestat povídat a začít taky něco nikam jet. Já si myslím, že tady si můžem. Ono tam je světla dost, ale můžeme si tady zapnout aspoň takhle náladové osvětlení interiéru, které je sice jako spíš na noc, takhle to máme modře podsvícení, ale jako proč ne. Tak, takže já zařadím Dčko, odbrzdím a popojedem na nástupní zastávku, taky bych měl zapnout stěrače, nebo za chvilku nic neuvidím. Světla jsem si dal na auto, takže autobus si bude svítit podle intenzity osvětlení sám. Koukám, že ty stírače teda nějak začaly stírat hodně, tak já je budu muset asi nějak přesvědčit, aby... No tak teď zase přestali, nevím, tak... Tak, autobus nám hezky klesá, no a my jdem prodávat jízdenku. Tak paní chce denní, jo. Ano, chtěl bych, ale musel by mi to tady ukázat. Proč mi to tu neukáže? Tady sale, takže denní, tak. Tak, paní chce taky denní. Tady paní chce přestupní, tady ji máte. Akorát teda ani nezabučej, no, bohužel. Tak, nevím, jestli ještě někdo přijde, já asi poposunu čas, nemá cenu, abych tady stál a čekal, jestli někdo přijde nebo ne, takže to dáme takhle těsně před odjezd. Vypadá to, že ne, a přesto jsem si posunul v nastavení počet pasažérů na 100%, normálně tam mám 67. Ale na této mapě evidentně těch pasažérů není tolik, ono taky takhle v 7.40 už je takový blbej čas, tam spíš by asi lidi jezdili v tom opačným směru, jo, do Velkýho Batovic, ale... Jo, protože děti do školy na ty už je asi trochu pozdě, to už by do 8 hodin asi nestíhali moc, no nic. Tak, asi zavřu a pojedem a mělo by to odhlásit, jakmile opustím zastávku. Takže to hlášení bude takový divný, já si to asi budu muset na tu chvíli zesílit, tak tady asi trošičku zapnu to topení, protože už se to stálo na 18. teplota. No a jedem.
Jo, ano, zabržděno, nejedem, dobrý, tak teď jedem. Teď jsem zvědavý, jestli tohle to vytočím tady, protože je to taková hodně ostrá zatáčka. No, ku podivu jsem na ten obrubník nenajel, což se teda divím, už jsem se tam viděl, ale jako to je dobře, že jo. Tak, navigaci jsem si radši zapnul, sice ta mapa je velice jednoduchá, ale je tu jenom jedna trasa vlastně, ale přesto bych mohl bloudit nebo vynechat zastávku, tak radši to nebudu riskovat. Tam svítí za žlutou kontrolku. Jo, dochází nám kapalina do ostřikovačů. No dobře, tak to asi nemusím teďkon za deště zrovna moc řešit. Koukám, že jsem tam to auto pěkně... No, no, jsou tam milimetry. Jsou tam milimetry, dobrý. Honem pryč. Hele, volante, proč mi zrovna teď začal skřípat? Tak, máme tady v Knínicích, teď nevím, proč mi tam... Ještě jednu zastávku. No, já jsem to hlášení zdržel tím, že jsem to měl přepnutý stál na ten prodej, což by se měl přepínat mimochodem samo, no. Nevím, proč mě to teď zrovna stávkovalo. Já si víc slyšet víc ten zvuk deště než motor. Já vám pootevřu okýnko asi, aby... Změna tarifního pásma. Aby bylo něco slyšet. Tak, pán chce za 10. Tak, teď potřebuji, aby tam, no, tam zrovna něco jede, potřebuji, aby tam nic nejelo, protože trošičku budu muset vjet do protisměru, abych to tu vykroutil. Aha, tak jsme o zastávku napřed, tak já se omlouvám, já to musím teda... Tak autobus, přestože má sedačky vevnitř spíš na příměstu, tak je spíš určen do města tenhle ten, což jste si mohli všimnout. Máme automatickou převodovku, maximální rychlost nejspíš bude někde kolem 80, i když teda se tady z toho autobusu dá vytáhnout víc, ale já to nebudu ani moc pokoušet. Myslím, že s 80 mimo vesnice jsme schopni dodržet jízdní řád, aspoň rámcově. Tak a my jdeme přes Borotín, takže odbočujeme vpravo. A já tady se radši zastavím, protože jedem takhle z úvolu. A on, přestože tady ten vlak nejezdí moc často, tak by nás klidně mohl sejmout, protože zrovna jako na potvoru může jet, že? Takže my jedeme doprava, kdybychom nejeli přes Borotín, tak bychom jeli vlevo. Proč zase ty stěrače stírají jak zběsilí, když tolik neprší? Nechápu.
Tak pokoušel jsem si tady hrát s tím počasím, ale přesto nedokážu odstranit tam, aby v pozadí ty textury byly zadeště bílé. Nevím, jak to udělat, jako mělo by to asi splývat v dálce, asi se počítá, že zadeště nebude taková viditelnost, ale přesto při té bouřce, kterou jsem tam vybíral z těch přednastavených počasí, by to udělalo takhle, no tak nevím, co bych s tím udělal, aby to vypadalo reálně. Zase nechtěl, abyste... Takhle, naopak, chtěl jsem, abyste viděli tu bouřkovou oblohu, kterou jsem si tam dal, tak mně přišlo blbý, aby to tonulo v nějaký mlze nebo nízký viditelnosti. Tak, tady napravo budeme mít sady. Je zajímavý, že přestože máme teprve začátek jara, tak už je to tady všechno zelený, až moc zelený, teda mně to přijde, ale asi bylo letos brzké jaro, už to všechno začalo rašit. Tak já jedu jenom 70, jsem měl trošku šlápnout na plyn. No tak my jsme trošku předstihu, ale no, předstihu nejsme, ale nejsme příliš zpoždění, jenom o půl minuty. Což není žádná katastrofa, tak tady bych se měl už trošku mírnit. Tu křižovatku, co jsme právě minuli a kde jsem měl dát přednost a nedal, tak to se budeme vracet, myslím, zpátky. Nebo až tady se budeme vracet, teď nejsem úplně si jist. Pro mě je to jedna křižovatka jako druhá, ale... Ne, asi to byla tamta skutečně. No a my už vidíme první budovy obce Borotín, kde teda budeme zastavovat a já si pak budu muset poslechnout to hlášení poctivě, protože já jsem ho pořádně neslyšel a vůbec nevím, co to vlastně hlásilo, jestli jsem s tím hlášením správně anebo napřed. Tak, pomaličku tady přibrzdím, protože tady se musíme otočit úplně o 180 stupňů. Jelikož zase pojedeme zpátky. Vidíte, že tu máme slepou silnici značku. Ne, že by byla slepá asi, ale tady ve hře už dále nevede. Tak, nějací cestující nám tady jdou. Sice nevím teda, proč jdou až v silnici, ale... Tak, teď jsem si nevšiml, jestli chce někdo vystoupit. Chce, tak musíme otevřít i zadní dveře. A jdeme opět prodávat jízdenky. Paní chce za 10. Tak, takže to máme. No, už máme minutu sekeru. Tak, já si zesílím hlasitost. Tak jestli to bude vazbit, tak se omlouvám, ale já potřebuji slyšet, co to bude hlásit teď. Tak, to je dobrý, sice jako to hlásí vlastně jako by se zpožděním, až když odjíždíme ze zastávky, ale mě to takhle vyhovuje rozhodně lepší, než aby nám to hlásil kilometr před zastávkou, nebo několik kilometrů před zastávkou, takže radši to budu mít takhle opožděně. Bohužel škoda, ten autobus neumožňuje manuální hlášení a jak jsem už mnohokrát během svých videí říkal, ve skriptech se nevyznám. Takže já nejsem schopen si to ve skriptech předělat, aby mi to hlásilo pouze manuálně. Tak, tady teda odbočujeme doprava a musíme se vrátit zase na tu hlavní silnici z Velkých Opatovic do Setkovic. Tak, tady se budeme míjet s dodávkou, tak honem na krajnici, je tady poměrně úzká vozovka. Tak, tam musíme podjet. Něco nevím, co to je, jestli je to nějaká polňačka, protože ta trať to podle mě není. Nevím, co tam vlastně vede. Ano, mohl bych si samozřejmě zastavit nahrávání a
a podívat se ze zvědavosti, ale teď ve videu vám to fakt řešit nebudu, když tak se podívám třeba potom, abych odpojil svoji zvědavost, co to vlastně podjíždíme tady. 34 metrů, tak to doufám nemáme, to tam snad vejdem. No a tady na křižovatce, nebo vlastně za železničním přejezdem, bude právě zastávka, která se sice jmenuje Cetkovice železniční stanice, ale ve skutečnosti je tam jenom zastávka, nikoliž stanice. Akorát mě mrzí, že se tady musím překřikovat s těmi efekty pneumatik, které jedou po mokré vozovce, ale jak říkám, já už jsem hodně dlouho nejel v dešti, tak jsem chtěl si to užít zas pro jednou a nabídnout vám něco jiného ve svých videích. Tak. No a dokonce tady máme paní, tamhle naproti stojí pán, tady ta zastávka je tak trošku specifická v tom, že máme označník jenom na té jedné straně. Tak pojďte paní, jízdenku nechcete, tak dobře. Tak zatím jsme na tom s jízdním řádem úplně v pohodě, 0,2 minuty zpoždění, což je pohodička. Tak, no a teď bude po sobě následovat několik vesnic, první bude Cetkovice právě. Máme ostřejší zatáčku, kde bychom trošičku přibrzdit. Nikdo nám tam bude chtít vystupovat. Já zase tolik zpomalovat nemusím, ona ta zastávka je ještě poměrně daleko. Ale jsme v obci, takže 50 určitě. Jinak přestože ten MAN má volitelnou konfiguraci ze 3 motorů, i když teda bych měl mít ještě slabší, ten hybrid má ještě slabší motor, ale ten teda nám moc nenabízí, tak přestože tam mám ten nejslabší z těch 3 motorů, tak stejně to jede docela dobře, jako živě. Já popravdě jako nečekal, ale tak jako zlobit se nebudu samozřejmě, že? Tak, tamhle máme zastávku. Téměř naproti požární zbrojnici, nebo hasičské stanici. Hasiči Cetkovice. Tak, máme tam záliv. Myslím, že je tady přestupní bod na jinou linku, ale nejsem si úplně jist, možná si to pletu. Tak, někdo chtěl vystupovat, takže já otvírám oboje dveře. Za 10, to je nepřestupní. Všichni vypadají jak ufoni, jak mám tady to denní světlo, tak ale už, no tak teď jsem si to tady. Já asi to denní, nebo teda to noční světlo interiéru vypnu, protože to fakt vypadá divně. Tak, už máme zase minutku zpoždění, tak bych měl trošku vyrazit. Tak, tady odbočujeme vpravo. A kolega, tak ho necháme projet. Doufám, že projede, já mu radši takhle uhnu trošku.
Jak autor tady kvapě téhleté přibaluje několik AI listů. Většina je teda se sorkama, ale můžete tam mít i ty originál many, co jezdí ve hře, nebo karosy. Ale já když tady jedu, tak většinou potkávám jenom ty C10 a půlky. No, CN-ku jsem tady snad ještě nepotkal nikdy. Nevím, tak. Kdo bude chtít zase vystupovat? Abych měl na to šlápnout, nebo dojedem zase celkem zpoždění. Tak, co máme příští stanice? Světla, jestli to čtu dobře, nevím, musel bych se podívat na jízdní řád, tady to nemám plně česky, jelikož jsou tam vynechané znaky některé. Jinak tenhle ten autobus má i nastavování zrcátek, jo, což tak mimochodem to levý by potřebovalo nastavit. Mám to nějak příliš. A příliš to ukazuje moc velký kus toho autobusu. Ale nebudu si s tím hrát, akorát bych zbytečně tady zase dělal zpoždění větší. Tak, pánové nechtějí jízdenku. Podíváme, jestli můžu zavřít zadní, můžu. No a my pokračujeme dále. Škoda, že jsem si to zrcátko seřídil předtím. No, tak. Nemůžu myslet na všecko. Ježiš, teď jsem štrejchnul obruvník, což není zrovna nejlepší vizitka řidiče, ale co se dá dělat? Vracet se kvůli tomu už opravdu nebudu. Tak co tam máme dále? Šebetov? Myslím, že je to Šebetov. Jinak ten autobus má ještě takovou jinou zvláštnost. Když se podíváte na ten rychloměr, tak napravo dole vidíte svítit červenou kontrolku, která vás má informovat, že přesáhnete tu ten povolený limit, který je vyznačen tou červenou barvou na tom rychloměru. To znamená, v našem případě je to ta 50, ale je to teda určeno spíš do města, jo? Protože jakožto linkový autobus samozřejmě musíme přesahovat 50, jinak bychom se nikam včas nedostali. Měli tam radši trošku přibrzdit. To nevzal nikam do příkopu, to by asi nebylo to pravý. Jako strašně mě mrzí, že každý autobus má jinak nastavení retardéru. Jo, a já už mám těch modů tolik v tom OMSI, že kdybych měl vždycky hledat a nastavovat si klávesy nebo tlačítka na volantu na retardér, to bych se z toho musel zbláznit, jo, protože já bych ten retardér strašně rád používal, ale jediný, kde to mám nastavení a kde mi to funguje, je SORBN, CN. To je tak jediný, ale... Co se nedá nic dělat. Tak, takže jsme v Šebetově. Zase tam chce někdo vystupovat, pokud se nemýlím, tak jsem slyšel předtím, jo. Dokonce tam je i Kočárek, to jsme měli jako i pošinu, žádný Kočárek nám tam nenastupoval. Tak mají smůlu, budou si muset Kočárek nějak odnést nebo něco. Tak, takže jsme tady v Šebetově. Já myslím, že jsem je zastavil dostatečně blízko obrubníku. Ještě se jim to sníží takhle, takže proč by to mělo stačit? Nikdo nechce jízdenky, všichni máte předplatní, jo? No, tak jo, no. Tak, minutku zpoždění si držíme a jedeme dále. No a příští vesnice, nebo spíš městys, to je vlastně... Příští zatáčka,
Tak, příští zastávka teda už je v obci Knínice. Tam myslím, že jsou tři zastávky, nebo v obci městy jsou, já bych neměl tady říkat snižovat stav obce, nebo jak to říct, tak. Tak, tam je vždycky těsně před tím Knínicem taková ostrá zatáčka, na kterou já většině zapomenu a vlítnu tam jak magor. A pak nestíhám brzdit. Myslím, že to je hned tady hele nahoře, takže já hned tady přibrzdím. Jo jo, tak tentokrát ku podivu jsem si teda pamatoval. No, protože tady je pak ještě jedna zatáčka, tady hned jo, doprava, tak. No, takže my jsme v Knínicích, ale ještě teda nekončíme, ještě musíme dojet vlastně na druhou stranu. Nemusíte mě 40krát zvonit, já vím, že tady je na znamení, tak. Tak, vy chcete za 10. A vracet chcete taky, že jo? Nechcete mi nechat 190 Kč dýško, co? Tak ne, no, dobře. Knínice u Boskovic, kolo. Zastávka na dlaní. Příští zastávka, Knínice u Boskovic, obecní úřad. Tak, takže další zastávka je obecní úřad. No a pak už nás čeká vlastně jenom konečná. Jinak s Baníkem se jezdí moc dobře, musím říct. Jo. Škoda, že nemám moc map, kde by ho mohl vzít. Jo. Protože na Brněnsku sice teďko nejezdí, u ČSAD Tišnou právě nakoupili, ne tyhle ty, ale ty Intercity, ale jezdí v jiné oblasti, takže na to já nemám mapu, abych je mohl nasadit. A jinak snad vůbec jako nevím, kde bych s tím mohl jezdit, s Jamanama. Ano, v Praze jich pár mají soukromí dopravci, ale většinou jezdí linky přesně na opačném konci Prahy, než co já mám mapy, to znamená někde v okolí Černého mostu a podobně. A nebo teda se objeví jako i u Arrivy tamhle třeba na lince 155, která mi jezdí poblíž zaměstnání. No jo, ale jak říkám, takovou mapu nemám, abych tam mohl nasadit. Knínice u Boskovic, obecní úřad. Příští zastávka, Knínice u Boskovic, u železniční. No, takže míříme už na konečnou zastávku. A tím naše dnešní deštivá trasa končí. Já doufám, že se vám video s takhle netypickým autobusem pro zdejší končiny líbilo. Vlak jsme nepotkali bohužel a on tady jezdí velice zřídka kdy, takže není jako moc divu, ale co se dá dělat. Tak, takže já vypustím lidi tady, ať nemusí šlapat tak daleko. Odhlásíme, vyběhl mi tady jízdní řád, všude jsme byli OK, největší zpoždění jsme měli kolik, minuta 10, teda na příjezdu, na odjezdu, tady mám 1.41. Tak já bych měl ještě odhlásit tu poslední zastávku, že jo? Knínice u Boskovic, u železniční přejezdy. Tak zavřem dveře. No a já už jenom tady smělým autobuskem, kam ta fronta lidí tady kráčí. Někam do louky.
Tam si kráčí pryč, nevím, no, nic, tak jenom opatrně, abych je nepřejel. Tak, autobus tady zastavím. Vyřadíme ruční brzdu, vypnu stěrače. Vypnu světla a vypnu motor. Ještě bych mohl vypnout ten knýling, protože ho nepotřebuju. Tady si můžeme zamknout jedno křídlo dveří a teď nevím teda, jestli jsem zamknul to správný, ale no, tak zrovna ne, zrovna to je druhý, tak se omlouvám. A jak se otvírá tady ta kabina? Puste mě odsud, já chci ven. Ale asi to neodevřu, protože tady nevidím žádnou kliku vůbec. Nic, tak se nedostanu. Nevadí, každopádně my jsme dojeli na konečnou, já zapomněl jsem zmínit, že jsem si tady akorát přepsal, aby nám to psal pouze Knínice, protože dříve se to zastávka jmenovala Knínice u Boskovic. Ale teď je to teda Knínice jenom. Nemám tam to čárku, protože zase máme samozřejmě používá font, který neumí háčky a čárky. Každopádně já se s vámi pro dnešek končím, končím taky video, ale s vámi se loučím, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase někdy příště.